nějaká oslava, prosím. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí. Jste se za ručičku. Jste se za ručičku, abyste se udělali v ten stolečku. Hodně štěstí, zdraví. Ahoj. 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 Hodně štěstí, zdraví. Protože to se zapalováš. Tak Vánoce. A úplně co to je? Nikolko, hačneme si tady a zkusíme ještě, co se bude dít na dortičku. Kávy se dní tak, Tomi, ahoj. Tomi. Robím to, to ty zhasne, musím si přinést zapalovat. To se prostě úplně zhasne. Tak já ty přinesu si nějaké malé. Tak. Kam vzala ty sirky? Tak já zkusím přinést zapalovat. No už to až takový konfety. Maju už nemusím fotit. Mami. Co máš na dortičku, podívej. Jo, já tam mám dinosaur. To je Nikolínko. A já. A co ty tam máš? Dinosaur. Co tam máš, Niky? Co tam na to mě? Ale Niky. Na zube. Děti už mají celý plot, tyjo, skleněnýho. Marti, nejde na domů zapalovat. A nechci se pojít na prskavku ještě? Já chci se podívat na podívej! To nějak nefunguje. Ty ma to... Jo, k tomu nechci. Zkusíme takhle, aby taky zkusí zároveň. Bože, je to možný. Jaký je to malý tatě? Nevím, Niky. Můžeš se... tam do toho žavýho. Do toho žavýho. Možná, že prskavky necháme na pak, víš? Ale vykašlete se na to. Ne, to vyjde. No, ať už. To nejde zapálit. Kašlete na to, no, to je asi... Nik právě, Nikolka už tady... Tak asi no, prskavky na... Je, už! Je! Tak ta druhá musí taky, co to je? Niky, podívej! No, to máš jako rozbaluje. To jsou hročky, počkej, ještě bude taky, hele. Niky, ježiš, ty nám to voní. Domovo nadšení. A oh, bože, ježiš, ona to zase tak nezajímá, jak by se to zdálo. Nadšení. Nemusí, fotka musí být. Je, to je hezký. Tomi, dívej. Počkej, to mi hele. Je, taky ti hoří prskavka. Tak se to někam dávej, třeba na židli. Podívej, máš hezký dortiček. A fotečku, uděláme s dortem, jo? Než ještě na krásné ještě fotečku uděláme, jo? Jo, já tě odbalím. Opatrně, počkej, prskavka může trošku bolet. Pálí, víš, tak si hačni a máme vám podávat dárečky. Ano. Tak pojď, hač to si. Pojďme to pak do popelnice a to musím vyfádnout, víš? Chceš požidrat nozem? No, na to pak někdo šlápne, je to horký, oni chodí bosky. To je to. A Tomášku, ty máš modrý, ale taky ty to červený s autem, ano. A Nikolka má růžový. A tady tak ten veliký, největší váš společný. Tomi, já ti to dám tady takhle k dortíčku. Niky, společný. Společný, ten velký, ano. Ten velký je společný. A dávej si ty dárečky třeba sem na židličku, Tomi. Nový tričko. Yeah. A to není tričko, jenom to. Co to je? Pyžamku. Až tady nemůže. Papíry mi dej, ukáž. Papíry budem dávat. Dostala si Lego. Dostala, no to máš krásný. Jeden mi to tam dala. No teda. No co to máš krásnýho? Něco? Kulatýho, no co to asi bude? Mami, ty dárky naváží do těch dorů, to by možná ještě... Kreslící tabulka? Chtělo dát frýzu. A pytouka nová. Ty dorky třeba tam na ten stůl. Pytouka nová. Babi nová pytouka.
pistolku. Jo. No tohle. Máš ode mě, Tomi, tu pistolku. Mami, to je moje. Co? Jo. No. Co to je, Tome? Co? Babi, a to tulipko. To jsou slípky, podívej. Krásný. Slípky krásný. Krásný slípky. Ale Niky, jaký? To jsi hodná. Těm narozeninám si dostala takový. Wow. Já mám taky Ego. No takový. Jo, to panátka má. Já mám tetování. Ode mě máš tetování, no krásný. Tomi, počkej, podívej se na to Lego. Jaký to je? Je to zvířátko? Je to takový. To je aha, narozeninový Lego. Jo. No to jo. Jo, a nová je to. To je cukrová vata, kočičko. Tam já mám dvojí pojívejka. A nová vatu. Talíř. Talíř. Se Spidermanem. Jo, a to je ten Lego. Mami, jak říkala, že to nemusí být dokonale zavodný. Já zpravdu. Já gabím, co si tady to musíš dělat, to nedrží. Ah, nová tutka! Nová. Nikita, nepodíváš se na to? Niky. Ne, dokud jde. Je, nový vědnostka. A ten zemlý dáš. A počkej, ty další už jsou ale moje? Taky nějaký, nebo maminky, tatínka nějaký modrý. Ne. Ne? Hej, takový Deňo. Takový auto. Tak no takový. Ten velký červený bude dědy Honzi možná. Ne. Chceš ten velký červený, Tomi? Jo. A ten malý můj. Tak pojď. Jo, ten a tenhle je tady. Tak tvůj. Jo, a ten Tomášek to nejlepší. Ono se to zhromaždí k sebe, víš? A vážně, ten je společný, ten až na konec. Ten je tvůj i Tomáška dohromady. A nemůže opravdu být nějaký dáreček třeba maminky nebo tatínka? Třeba tento talířek? Nebude pro maminku? Je. Tak ten bude určitě tvůj, že? Ano. Ano. Ten je tvůj. Tam jsou papíry. Tak co bude ještě? To je Tomáškovo, že? Tady. Tomášek, to prostě má střádat? Jo, ano. Ne, to jsou papíry jenom. Jsou papíry. Ukaž to. Jo, Haru, to jsou razítka. Jo, razítka to jsou. No. To mi pak musíš ukázat. Já přijdu a půjde tady. No, to je cukrová vata, ty pastelíno. To je cukrová vata. Co tam je, Nikolko? Tamagoči, to jsi chtěla. Máš nový telefon. Tamagoči, to zní docela čínsky. Tomi, to je do vany takový, abys tam měl takový šumak do vany. Niky? No. No takový Tamagoči. Musíš si potom hrát s tím, s králíčkem. No. To bude tvůj oblíbený králíček. Počkej. Ne, ne, ty chlo to ujde. Jehli, jo, jsou desí. Nikdo ti je nebere. Fixi. Fixi, no, ty jsou barevný jako duha. Máme radost všichni. Já zvlášť. Radujme se. Radujme se, jo, i nová kvítka do vany. Ano. Víš? Jo, a pod lipky tvoje tata. Ne, já jsem ti ji koupila, protože se ti líbilo. To ti nenosí, Ježíšek, to jsme ti koupili já, tatínek, babi Míly, dárečky, víš? To jsou dárečky, Tomi, to jsou dárečky od nás, to není od Ježíška, to je od nás.
od nás k narozeninám pro vás. Ne, to máš úplně nějaký jako... To jsou ti zkrátka. Že si to máš kvůli obsesivní. To je do vany taky, ano. Taky do vany. Co to je? Papír, že tam patří. Do vany nějaký šumáky. I pancel Nikolka od komáru. Co tam máš, Nikolko? Kuli kuličku do vany. Jo, a já tam mám dednovaj tady. A ještě takový veliký, Nikolko? Jo, no, to je to krásná. Já to myslím, že tady ta velká. No, teda. Wow, ukaž mi říkaj, co to je. Ukaž mi, co máš. No krásný moc. Jo, já to je guma kvíno. Cože? Wow. Dort máš tam na stolečku, jo? Tam. Pak ho přineseme, až tady nebudou dát. Ano, tam. Tam máš dort. To mi ještě tady dáme. To je váš proba. Kolik papíru? To mi nebude 17 korun. Babi, to zberíš, jo? Jo! Jo, toto je! Ježi, to rvá, jo, bublinky! Bublinky! Jo, bublinky! Bublinová foje! Bublinová foje! Zabalený bublinky! Moment. Je, učet nechat. No, učet nechat. Jo, to jsou papíry. Co tohle je? No, co tohle je? To nevíme. To se musí montovat, hala, takže... To je taková tabule. To je tabule na křídy na psaní. Jo, ale jsou tady k tomu šroubky a hřebíky. Jo, ale takže to musíme montovat. No, ta folie taky je tam. Můžete, no. No, jasně. Ale ne všechny naraz, jo, Niky? Tomí, ty máš tu svoji, ty máš tu tady. Jo, ty máš tady. Tady ty tři jsou Nikolky a tady ty tři jsou tvoje. Tak to byly ty narozeniny. To je všechno. Zase rok čekat. Ještě dort? No dort bude. A Nikolka jenom. Moc krásně se to nachystali, děkuju. Můžete, no. Niky, máš narozeniny, můžeš cokoliv. Můžeš skoro úplně všechno. Tyka, vezmi to. Ne. Nikolka už začala. Niky, a dáš mi ochutnat? Šťastný. Dáš mi taky ochutnat? A dáš mi ochutnat? Moc to nechci, jo, nechci stojí to všechno, já nechci děkuji. Líbí se ti ty dárečky. Moc to neschmoustuje, jak jste vlastně něco zvědět. Je dobrá. Mám pocit, že vidíš, že máš těch dvě stojí. Tak se vám líbí ty dárečky. Co je k tomu? No, to jsou papíry. Niky, a posadím tak pod to Lego. Niky, tady je tvůj dátek. A tam dává kunikou tím tou koníky. No tak ten dortík a to kafíčko. Super. Jo, asi. Tak jo.